Ahoj kamarádi, dnešní díl Svazcastu bude poněkud speciální, protože jsme si pozvali komika, scénáristu a režiséra Martina Jirmana. Ahoj, díky za pozvání a zdravím všechny přátelé naivního trampingu. I my tě zdravíme, Martine. A proč jsme si tě dnes pozvali? No, to mě taky... My jsme většinou si zveme lidi, kteří cestují, mají rádi autíčka. Hádám, že to nejseš ani jedno z toho. Jako vypadám, že... ne, trefil si to, autíčka je pro mě něco, co mě přepraví z bodu A do bodu B, ale pozor, cestování, to jsem fajnšmekr, fanoušek. Povídej, máš nějaký zážitek z cestování? Loni, nebo takhle, já mám teďka 2 malé děti, takže to cestování je teďka trošičku složitější, ale loni se mi povedlo si uzurpovat týden sám pro sebe a byl jsem na Sicílii sám autem a bylo to skvělý, takže mám projetou Sicílii a kampánii v Itálii. Počkej, ty jsi říkal, že nejsiš autíčkář a teďka mi řekneš, že jsi procestoval Sicílii autem? Ano, ale užíval jsem si jenom Sicílii a Siciliány a Itálii, ale to autíčko mě za stolik netankovalo. A oslovilo tě tohleto dobrodružství? Jo, bylo to super. Musím říct, že ježdění autem v jižní Itálii je můj nový oblíbený adrenalinový sport. Vysvětlíš proč? Je to skvělý. Už takhle, když jezdíte v Itálii, tak čím jste víc na jihu, tím je to divočejší. To znamená na severu, to je víceméně takový jako skoro Rakousko. Civilizace. Ano, přesně tak. A čím jste víc a víc dole, tak tím míň a míň se dodržují předpisy. A třeba v Palermu, to je úplně skvělý. Miluju, tam jediný pravidlo, který se dodržuje, tak to je, že se jede rovně. Jo? A vpravo. No, rovně. A nesmíš couvat, to troubí, jo? Nebo respektive oni troubí často místo blinkru, což mi přijde zajímavé, že často se řeší, že Italové jsou hrozně agresivní, hrozně troubějí, ale to není pravda, oni troubějí místo blinkru a je to vždycky takový tutut, jakože ahoj, jedu, já jsem s ním úplně v pohodě. Jo? Jakože přijde mi, že v Praze je agresivnější troubění teda. No a v Palermu, tam vlastně je to už hodně divoký, to znamená, že třeba silnice má tolik pruhů, kolik se tam vyjede aut. To znamená, když jedou kamiony, tak tam můžou 2 auta jít vedle sebe, kamion a kamion. Ale když nejde kamion, tak tam můžou být 4, nebo 5, nebo 6, nebo 8, když to jsou skútery, takže je to zábava, je to adrenalin. Byl jsem v Neapoli a mám podobný zážitek, ale ty si nakous zajímavou věc, když ještě teda posečkáme u automobilismu. Řidiči v Praze. Kdyby si je teda srovnal s Italama a s Pražákama, kdo jsou větší hovada? Já mám naježděno docela dost, co se týče Evropy a Itálie teda hlavně a třeba ještě Skotska. A přijde mi, že nikde nejsou nebezpečnější řidiči než v Čechách. Že tady je hrozně taková agresivita. Martine, já ti moc děkuju, jsi první host, který mi tohleto potvrdil. Jo? Já jsem na to ptal Dana Přibáně, ptal jsem se na to Patrika Turoně z Dogs Garage a ty jsi jediný, kdo mi to konečně potvrdil. Ano, Pražáci jsou podle mého nejagresivnější a nejnebezpečnější řidiči na světě. Pozor, nejenom Pražáci, myslím si, že se to týká i všech dálnicí napříč Českou republikou. Především D1. Že je to hnus, je tam prostě taková jako agresivita a takový to teď ti ukážu a teď tam budu já a to mi přijde, že v zahraničí tolik není, že v Itálii mi to přijde mnohem bezpečnější jezdit, než tady. No hlavně tam takový to jako, to neznamená jako teď tě pobodám a umřeš, bacha uhně potřebuji jet, ale jako není v tom žádná další, jako žádný podtext. A ještě jsem si všimnul jedné věci, proč to tolik funguje v Palermu nedodržovat pravidla, to se v Čechách vůbec neděje, tam se řidiči navzájem koukají do očí. To znamená, když je křižovatka, tak oni se nekoukají jakoby auto, ale kouká řidič si kouká do očí, jo, jedeš, jo, pouštíš mě, jakože je to takový víc jako furt jako lidi v těch autech. V Čechách jsou lidi, jakoby, když se do auta, tak se mění. Tohle je bohužel jako smutný příběh naší země. Nicméně, proč jsme si tě dnes pozvali? No, konečně se to dozvím. Konečně se to dozvíš. My totiž bychom potřebovali konečně od někoho z fochu, což ty seš komik, že jo? Jasně. Posoudit, jak moc je náš produkt, tedy náš poslední film, než budeme přebalovat, humorný či ne. Jo. Takže dneska provedeme takzvané reakční video, nebude to úplně klasický podcast. Jasně. My máme tady televizi, na který ti pustíme náš poslední film. Jo. A dostaneš od nás tady zvadlé palmové listí ze Španělska. Výborně. A je to v podstatě takový praporek, když budeš chtít film zastavit a okomentovat, jak moc hloupý to je, tak zvedneš praporek. Když už se na to nebude dát dívat, tak zvedám. Jo, je to tak. Chtěli jsme ti dát sovětský prapor, ale tohle nám přišlo vhodnější. Jo, je to lepší. Je to lepší. Tematické. Super.
Martine, než začneš mávat praporkem Ano. a pustíme film, tak viděl jsi náš film? Viděl, byl jsem na premiéře a byl jsem velmi milé překvapen. Byl jsi velmi milé překvapen. Ze spousty důvodů, který probereme v průběhu tady naší watch party a těším se, až to vidím podruhé. V tom případě? A mám spoustu dotazů už vlastně na místě, ale nestihl jsem se zeptat už tenkrát. No tak výborně. Kdykoliv budeš potřebovat, zvedneš praporek. Jo, tak já začnu ještě teda. Jaký byly ambice vaše? Naše ambice byly, aby jsme... Protože já, jestli můžu pro diváky, my jsme se znali vlastně s crew, co ten film vytvořila, s Alexem, s Jonášem. A oni o tom vždycky mluvili. Vždycky, no teď děláme ten film, teď to stříháme, teď tam nikdo nepřijde. A furt jakože se hrozně jako krčili ve svých ambicích. Ježiš, to je prostě sračka. Ježiš, to jsme se našli. Ježiš. A já jsem byl jako nezaujatý takhle tam spolu sedící v autě a říkám si, tyhle to asi natočili se jako pěknou sračku. Vlastně. Když jako je sám tvůrce o tom jako říká, Ježíš Maria, takový hovno, kdo to má stříhat, mě už to nebaví, na to nikdo nepřijde, přečtej aspoň. A já jsem přišel teda. A byl jsem překvapený, že... to byla jenom trochu sračka. No to ne, že vlastně vy jste to schazovali mnohem víc, než si to dílo zaslouží. To byla taktika od začátku. Abych přišel. No právě, no. Tak to se povedlo. My jsme tě chtěli nalákat. To se povedlo. Ale na tvůj původní dotaz, naše ambice vlastně není nějak velká. My chceme jako lidem v podstatě zprostředkovat srandu o partě adolescentních, teda postadolescentních chlapců, kteří si užívají dobrodružství a doma mají ženy a manželky, no. No a já jsem právě nečekal žádný produkční hodnoty a byl jsem překvapený, že tam těch produkčních hodnot pár bylo, nebo respektive, že jich tam nebylo málo. A přišlo mi, že ty ambice tam vlastně byly, že jste jenom maskovali, když jsem vás potkával. A přišlo mi, že chybělo ještě trošičku ambicí a mohlo to být klidně jako v klasický kinema produkci. Respektive ne produkci, ale kinema distribuci. Ano. Děkuju, že to říkáš. Pokud bude dobrá konstelace hvězd, tak Svaz národního trampingu vyrazí ještě jednou. A věř mi, že to, co máme v plánu, přečká veškerá očekávání a pana Přibáně konečně strčíme do kapsy. Mně to přišlo fakt, jako pokud tady můžeme zmínit pana Trabanta, tak mě to bavilo víc než filmy pana Trabanta. A přišlo mi, že chybělo fakt jenom kousek vašich ambicí, aby to tam mohlo jít do distribuce stejně jako jeho filmy. Ještě než začneme, já musím pana Trabanta se zastat v tom, že oni rozhodně jezdí do zajímavějších destinací a rozhodně o těch autech něco vědí na rozdíl od nás. Ale jak říkám, naším cílem není někam dramaticky dojet nebo splnit velký cíle, naším cílem je pobavit lidi. Ale ať to neokecáváme, Jonáši, hurá, podruhé. Za kamerou, hurá, pojďme to spustit. Super. Do you remember your first new car? The one you bought with your first serious money. The pride you felt when you showed it to your girlfriend and took her for a ride. You drove it all the way to Croatia and back. And then so many times more. No, vlastně už jenom, jako, jestli tady můžu, už jenom jako z prvních záběrů, když jsem to viděl, jsem si řekl, jako, že to je jako sakra profi, jako je vidět, že to netočí tady jako random týpci, ale jako profesionálové, co se živí nějakou audiovizuální tvorbou. Jako jo, živíme se audiovizuální tvorbou, ale myslím si, že tohle jsou nejhezčí záběry filmů. No to jako, bude to mít sestupující tendenci. No ale jakože když už tam člověk sedne a viděl jsem to na tom velkým plátně, tak jsem si řekl, wow, OK, tady to někdo bere vážně, jakože klobouk dolů. Díky. Downshift to second gear, and the mighty 1.3-liter engine will launch you forward to overtake any Punto or even broken BMW. Jo, možná ještě, kdo dělá ten voice-over? Prosím tě, voiceover nahrál pán, teď se napomněl, jak se jmenuje, Fever nebo tak nějak, to je prostě platforma, kde si můžeš zaplatit za $5 speakera a poslali jsme mu text a mám poslat tohle, mu řekli, zní velmi, děkujeme. Velmi profesionálně. Jo, je to rodilý Brit, no. No, je to super, je to jak nějaký úvod do Need for Speed nebo něco takového. Like you were in direct touch with the road. This car was a pure mechanical machine. No computers, you made the decisions. The basic model was provided with seats, with yet unmatched comfort, reverse gear, and a full-size spare wheel. Not a standard these days. Do you remember? We do. And to celebrate this marvelous mechanical achievement, we are making it again. Ještě, tady jakoby cením takový ty drobný tače, jak tam je přidělaná třeba ta SPZ-ka.
To jsou přesně takové ty věci, že jste o tom jako přemýšleli, že to není jako, že máme to v prdeli, ale pojď, ať to je vtipný, dáme to na křivo, přiděláme to tam takhle, ať to je vidět. Jakože tohle to jsem, já když jsem to dělal poprvé, i když to vidím teďka podruhé, tak to mega cením, že jste na tím jako přemýšleli, že to je vidět. Hele, to vlastně patří poděkování hlavně Filipovi, jehož práce, to je jeden z těch účastníků, který se taky živí audiovizuální produkcí a to je vlastně jeho nápad, jeho reklama a on má rád tyhle ty detaily. No. Ale jakoby, když seš náš fanoušek, tak pak zjistí, že těch detailů třeba jako takového toho, těch easter eggů ohledně našeho lóru tam je jako daleko víc. No tohle jako, ale musí být zapálený. Fakt vidět, že nad tím jako někdo přemýšlel a to jsou věci, které já cením, takže super. Smekám. That car you knew, with no changes or additions. This summer, Skoda Felicia. Měl jsi Felicii? Ne, měla i sousedka. Máš rád Felicii? Kvůli té sousedce moc ne. Protože k nám domů se jezdilo přes takový serpentíny do kopce a ona tam jezdila hrozně pomalu. A tam jí nešla přejet v těch kopcích. Takže my jsme vždycky i s rodičema jako plánovali, v kolik zrovna ona končí v práci, aby jsme se nepotkali, protože fakt přijel třeba od domů o 10 minut díl, takže moc ne. Já ti řeknu věc, díky který možná získáš lepší náhled na svoji sousedku. To auto do kopce moc nejede. No a ona tomu moc nepomáhala, jakože. A ještě chci říct, že mám rád písničku Felicie od Těžko Pokondra. Jo, ta je výborná, tu máme taky rádi. To je pro fančmekry. Skvělý. Tak Adam, no. Objedná si ty růžový svíčky, jak jsem ti říkala. Ony jsou tenhle slevy a úplně božsky voně. Jinak mohla bys... Řekl bys, že tohle ve Francii? Tohle? To je Francie, no. Tak myslel jsem si, že to je v Krkonoších, ale tak dobře. Tohle už bych netypnul, ne Krkonoše. Tohle je v Praze. Jo, to no, jest. Ty lásko, já jsem nad tím přemýšlela. A po svatbě už bych chtěla začít pracovat na miminku. Co ty na to? Jenom, to je aktuální partner, jako skutečná partnerka. Dokonce žena již. Už žena. Oni se na konci, no teď jsem to vyspojiloval celý. Já už jsem to mají už miminko? Ne, ale slyšel jsem nějaký zvěsti, tak uvidíme. Dobře. Dáte si dezert? Trojitou vodku se šlehačkou. Výborná volba, madam. Jak pravila jedna dávná moudrá reklama. Jak to bylo takhle plavat v té řece? No hele, musím říct, že jsme ho vytáhli docela bílýho. Jo. Jakože bylo vidět, že jak měl na sobě asi 40 kilo jakoby hadrů nachcených vodou. Docela daleko, že jo, tomu se lidi jsou... No já jsem jako říkal mu ještě pláv, ještě to není natočený a pak mu tam pomáhal nějaký kapitán z lodi, no. Ale přežil. Co by neudělal pro kvalitní film, že jo? Jo, je šťastně ženatý, takže všechno v pořádku. Především, když máte pár měsíců do svatby, táhne vám na 30 a vaše drahá polovička začíná potají projíždět mimi bazar. Nazdar, Adame. Čau Alexi, hele, co děláš na hře? Pamatuješ na náš Svazigrad? Mě už z těch svatebních příprav úplně hrabe. Chápu, tak svolám kluky a jedem, ne? Ale musíme to udělat na úplný somráky. Tak Ta svatba stojí fakt hrozný nesmysl. Zníš, jak kdybys byl vlastně smutný hrozně z toho. No tak jako ono, když si vezme, že pak musíš půl roku připravovat cestu, všechny je v podstatě v tu chvíli. Všechny je v podstatě zabalit jak malí děti a potom 2 roky strávit, nebo rok strávit v postprodukci, tak to seš trošku smutný. No. Jsi to oznámil jako to, jako když se otvírá kasa 3, víš? Jak no a ona se v podstatě otevírala. To třeba se kasa. Ne, teďka zase dostanu samozřejmě, jako, až to kluci uslyší jako hejt, no. Nezbývá nic jiného, než prchnout před pachutí dospělého života a v sedle prorezlé herky a za zvuku skomírajícího motoru uhánět pryč. Při naší cestě v roce 2019 jsme náhodou v jižním Katalánsku objevili stříceninu gotického hradu. U stříceniny jsme přespali a opili se, jak se sluší a patří. Ty ale bez proti já. To byl něčí komnatu, Adame. Ať už to bylo alkoholové opojení, či jen genius loci onoho místa, to místo nám přirostlo k srdci. Naší radost zkazila až zastávka v Barceloně, kde nás okradli o veškerou kamerovou techniku a bohužel i o kompletní natočený materiál. ¿Qué te parece este retrato? ¿Podría ser el ladrón? To je mega skvělý. Tohle to je strašně vtipný. Esto es el... Cíl letošní cesty byl tedy jasný.
2000 km vzdálený Castel de Timor podhůří Pyrenejských hor. Na takovou cestu ale nelze vydat licenci. A proto je to naše maskulinní mužská organizace Svaz naivního tremeru. Zkusilo jsi to? Kupovat prorezlá auta a hrát si na levnou verzi na přibádě. Jo, to je naše. Letos se ke starým ostříleným salzákům přidali 2 nováčci. Řenda, odborníka etiketu a film. Věčný hercal Vlanec. Tento film jsme chtěli posunout na nový level. Tady jenom jako potřeba říct, že my jsme vlastně si tam nic nevymýšleli. Tohle jsou jako reální situace z našich životů. Protože vlastně kromě Filipa, tak všichni máme ženy nebo přítelky nebo manželky a opravdu takhle to u nás doma chodí. No. Jestli to všiml, je tam záběr z budoucnosti? On má tam za sebou plakát na tenhle film? Jo. To znamená, že on je z budoucnosti. On je z budoucnosti, no. No vidíš, pozorný divák. To jsou ty easter eggy. Tak jsme si jako vypravěče přizvali zkušeného profíka. Tak co tu máme za poštu? Dědické řízení. A tohle to samozřejmě, když jsem si viděl, úplně jsem si vás vybavil, jak jste tam pindali v tom autě, úplně, ježiš, to bude blbost, pane bože, na to si nikdo nebude dívat. A tak proč by tam nebyl čtvrtníček vlastně, že jo, Jako v podstatě takhle to bylo, no. My jsme si řekli, my jsme si to pustili, jsme udělali první střih a říkali jsme si, tyjo, no, tak dovoláš čtvrtníčkovi, no, tak jsem volal. Jo? No. A jak se na to tvářil? Hele, musím říct, že Peťa Čtvrtníček je neuvěřitelný člověk. Jo. Že jako to, jak on se prezentuje, že fakt pro každou srandu, tak tady to potvrdil dvojnásob. My jsme mu prostě zavolali a řekli jsme mu, hele, máme tady takovouhle jako blbost, je to prostě víceméně sranda, která jako nemá nějakou větší ambici. A on říkal, hele kluci, já přijedu, má to jedinou podmínku prostě, já sponzoruju tady, nebo snažím se pomáhat vlastně ústavu pro duševně postižené děti, takže vy jim něco pošlete za to, že já přijdu. Tak jsme se domluvili, že jim pošleme nějaký prachy, jakože jsme se složili a poslali jsme prachy a Petě nám dal den natáčení. Hustý. Jo a ty piva teda dostal. Ridley Scott offer? Ty vole, jaký offer? To byla moje pomsta za poslední Ridleyho film Napoleon. Jo, no, to je moje, no, o tom se nechci tady otvírat starý rány. Moje rády to jsou taky. Už jsem překonal, takže dál. Jo, platba plzničkama, jo. No tak to by šlo. Ťuk. Nazdar kuřátka. Ahoj Petře. Honorář vidím, to chválím, tak půjdeme do kukaně rovnou, ne? Hele, prosím tě, toho psa asi necháme tady, ne? Nebudeme ho brát dost. Holky, pojďte. To je slepecký pes, to nevidíš. No tak. Jdeme točit. A ten druhý je jako tady poznámka pro diváky, že se mi líbí, jak se tam snaží teda vodit divákovi dojem, že u vás pracuje tolik lidí, jo. Tolik lidí jsem tady nikdy neviděl. Dobře. Je to tak, no. Jak tam stojí opřený, jako to tam zrovna ty dva dělají. Ale ty lidi tam vůbec nepracují. No právě, co prostě, tam jako... Oni si tam prostě, tak kompars, ne? Práce s komparzem. Zaplňte kancel. Bys mě měl vlastně pochválit a ne mě tady jako za to hejtit. No dobře, tak jako nebylo to úplně uvěřitelný. Tak to jsem jako neslyšel, mladý, jo? Ty vole, co to je za cinty, co to je za verše? Hele, poslouchej mě, mladej. Proč jsou moje texty růžový? No víš, Petře, my jsme chtěli, abys to měl šitý na tělo, když máš tu kapelu Buzerant. No jsou kokotě, viď. A tak, když Adam zavelel k další výpravě, nikdo z kluků neváhal ani minutu. Jak plynul čas, rozrostl se svaz víc, než je jedna Felicie schopná uvést. Před borci tedy stál úkol koupit další dopravní prostředek. Jenže díky 10 letům pořádání Gumbalkánu a faktu, že ta proklatá Filcka oslavila už 30 let existence, se schánění auta ukázalo jako celkem náročná záležitost. A proč vlastně Felicie? Proč ne cokoliv jiného? Dobrý den, Zláček. Dobrá otázka. My jsme vlastně ten film, který bych ti chtěl taky někdy pustit, to je ten předchozí, poslední krizová výprava, ne křížová, ale krizová, tak tam jsme vlastně úplně omylem přišli ke krátký Felicii červený, protože jsme se rozhodli, že pojedeme ten Gumbalkán v 5 lidech a bohužel jsme neměli na jiný auto než na tu Felicii, takže jsme absolvovali v 5 lidech a to bych rád podotknul, že 2 z nich jsou jakoby plnoštíhlí, tak Tlustý. Jo. no, Jo.
No, on jeden z nich sedí tamhle za kamerou, víš, tak jsem ho nechtěl urazit. Takže plnoštíhlí. Jsou plnoštíhlí, takže... V nejlepší formě. Jakoby v lidským mase jsme měli to auto přetížený už třeba o 200 kg. No a z toho vlastně vzniklo, že jsme si řekli, že už jakoby nechceme jako týden, vlastně 14 dní si jako potit zadky ve Felici, tak jsme si pořídili druhou. Jo. Jenom povrchová rez říkáte, jo? Tak my se přijedeme podívat. Tak máme vážné obavy, jestli to kupovat, protože teďka jsem tady trošku zatlačil palcem a ten palec mi tam zůstal. Na kolik jsem ji usmlouval? Usmlouval jsi to nevím, že ze toho udělal díru, tak jako pokud... Má hodiny a ne otáčkovně, to chceme a jinak... Počkej, ale za tuto cenu v autě nebude rádio a přídavné reproduktory a autobaterie. Ale nebojte. Oni z toho baterku z toho vyndají, jo. Nakonec přece jen se Ta baterka má větší cenu než to auto. Přátelé, dneska si povíme něco o legendě českých silnic. Felicia neboli Volkswagen. To jsou skutečný záběry, jak se vyráběla Felicie. V roce 1994 jako z kursu nový vůz Škoda. Za 8 let výroby z té jejich továrny vyjelo přes 1 400 000 těchhle vozítek. Tento legendární vůz je klenot mladoboleslavské automobilky a kdysi vlhký sen každého chlapce. Takže to zkrátíme. Borci si pořídili druhou, protože když už máte doma jeden pojízdný památník český kutilský vynalézavosti, proč nemít rovnou dva? Tento nový vůz trpí pár nedostatky, jako je jeden nefunkční válec, samovolné přidávání plynu nebo obrovská promáčklina dveří řidiče. Ale za 5 000 korun? To je, přátelé, za 5 000? Za 5 000. A kolik zná přepis? No přepis stojí 800 a 400 evidenčka. Aha, a tam ještě se něco platí, než kupujete starý auto, tak se... No, musí se platit ekodaň, ale to většinou u těch, když je to benzíňák, tak to většinou jen není problém a většinou už mají zaplacený ty ekodaně. Takže ano, občas se stává, že musí zaplatit ekodaň, ale člověče, u té Filcky jsem to snad nikdy neřešil, ale teď bych je kecal, jaká je ta legislativa. Náš mechanik řekl, že má plno, takže jediný, co my umíme, je možná regulovat kola. A máme na to zlatý sprej. Prostě, jak by řekl kolega kameraman Šťastný, nahodíme drip. Ale bachaj, to nemáš na omyl. To vypadá normálně dobově. Jako ladí to k rzy. To je to. No, jsme to nastříkali přes kotouče brzdový. Ani bych tak... nehádal, že tam někdy něco bylo. Tak kde jsou ještě nějaký neduhy to autíčka? No cuká to motor, ale to nevím, jestli ta plechovka vyřeší. Netáhne motor, klepe motor, tlumiče nejsou úplně OK. Sice se v tom autě zabijem, ale... Bude mu to vypadat jak cikáni. Adame! Budeme tam vypadat jako cikáni. To je opravdu velmi... Tady za hranou, já musím ukončit svůj účast, protože na takto rasistických pořadech se nemůžu podílet. No a to buď rád, že jsme tam toho hodně vypípali a vystřihali. No a ještě tam něco je. Ještě tam, ono to vlastně má takovou jako stupňující se tendenci. To byly 4 minuty, Magore. Hledám krásné černé folie na naší. Kolik? Jak jsou vysoký to opnat, jo? Asi takhle. To je málo. Máme tady dobrý hostinec. Amore mio, 34,90 ve slevě. Docela jsme 1222 korun, takže to je 1222 domů. Tohle všechno spapáme, tak už se v rakvi nikdy nerozložíme. Tentokrát zlodějové v Barceloně nemají šanci. Když ten vzorek. Pletivo, hledám pletivo na zahrádku. Toho bohdá nebude, aby nás barcelonské fetky okradly. Po druhý. Alek říká, kluci, pošlete peníze na společný účet, na opravu aut a první, co koupil, je plot. Rekonstruuju chatu. To když jsem viděl poprvé, jsem byl hodně zaskočený, jako co se bude dít s tím plotem. Jo? Jo, já jsem byl, v tom, jsem říkal, že co se sakra děje. Vyčuměl bych a jenom postavil plot na chatě. Já jsem vůbec netušil. Že vlastně čorky nepůjdou za mříže teďko. Ano. No, čekej, tak. No. Ozdar. No, takhle jsem myslel, že ho jako převážíte někam. No, uvidíš. No. Teda vlastně viděl jsi. No. Jako takhle se ty věci nedělají, jo, kdyby si někdy spravoval auto. To nehrozí, že by dělal, takže... No, takhle se to jako opravdu nedělá. No a tohle já nechápu, vlastně doteď. Jak to jako můžete dát na střechu a jet s tím, normálně do provozu, a že vás nikdo nezastaví?
No, odpověď je taková. Není to homologovaný, není to jako vůbec nic. Neměl bys to mít navrtaný do těch nosníků, to nesmíš. Kdyby to někdo zkoumal, tak je to problém. Ale lepší izolepa? No ne, lepší to tam přichytit třeba gumicukem, ale reálně bys neměl vlastně, nemělo by to být napevno přidělený do konstrukce auta, což ale není, protože ty nosníky jsou přišroubovaný k autu, jako je normálně to jsou oficiální nosníky, takže my to měli navrtaný do těch nosníků. Takže kdyby byl problém, sundáme nosníky, zahrádku hodíme do pangejtu a jdeme dál. A nějaká ta pokutka, no. Ale nikdy, jako celý Gumbalka na tom funguje, nikdy žádný problém nebyl. Jo, tohle za mě bylo největší, jakože what the fuck, jakože si někdo koupí v Balmaxu plot a dá si to na střechu a jde do Španělska. Řekl, wow, OK. Člověk si pořád něco učí. To je hodně naivní, tohle. Momentálně instaluji naší světelnou rampu novou, která tady není, ale za chvíli tady bude. Může se to? Ne. To se nemůže. Tady máš odpověď, jo. No, ale... Super. Co? Jo, tak to byl poslední vrták do železa. Filipe, naskočil bys do Lidlu? To není jakoby placená spolupráce. Někdo máme širokodalekou baráku, jenom Lidl. Jenom Lidl. Ale... Nějaký spray na sedačky. To chcem. Cockpit spray. To taky chcem. Tire care foam. Máme tire? To zrovna měli automobilový týden Lidl, ne? Že tam to svazácký týden. Svazácký týden. Počkej chvilku, jak tohle bude úplně černý závodní pneumatiky. Nový člen výpravy ví o autech úplný šajze. Tak dostal radši za úkol jen mejt kola. No mě nastříkněte na suchý očíte. Máme novou technickou a jako myslím, že bylo potřeba buď Harryho Pottera tady tu kauzla, anebo nějaký jiný pomoci, ale máme 0 závad. Jsi pochopil? Žádný poznámky, jsem pochopil. Čistý. Ale myslel jsem, že už se to nesmí, že už se dneska musí všechno fotit. Že už to je těžší, než to bývá. No, je to těžší, ale pořád slyšel jsem nedávný příběhy, jak se dávají 200 na pivo. 200, to se teda za celého kraje. Jenom se prohodil ty kabely, takže černý musí tak čekat. Když na to zadíváš, tak tam vidíš tu mapu toho Španělska. Po spodkem, já bych dal těch 117. Tam bylo celá stejně. Jak kdo máme, jo? Ale jako cením vaši zručnost, já bych to nedokázal ani náhodou tohleto. Já myslím, že jo. Vlastně nic asi z toho. No, jako my jsme to taky neudělali moc dobře, no, co ti budu říkat. Já mám třeba z Balmaxu úzkost, takže já bych jakoby ani tam nešel. Fakt? Jo. Tak to já třeba mám rád. Hornbach hračkářství. Ne, vůbec. Nesnáším hobby markety, protože kdykoliv potřebuji poradit, tak oni poznají, že jsem úplný debil a vykoupou mě v tom. Takže vy nevíte, co to je tady, tohle? Říkám, nevím, proto jsem tady, vole. OK. Jako nějaká olejová nádrž, palivovka nebo něco. Ropa. Prosím vás, tohle doma nedělejte. Jaký jsou tvoje pocity ohledně vrtání do auta? Já mám rád vrtání do auta asi. Já mám dojem, že ten Trezor jsme si fakt pořídili jenom protože to vtipně pípne a cítíš se jako cool, když tam jdeš něco dát. No a 30. dubna nadešel slavnostní odjezd z Hradského sídliště v Praze. Nebo tyhle ty předěly, nebo to dělal taky náš kolega Filip. Tak to... Je to fičák, potřebovali bychom třetí Felici asi. Červená je narvaná úplně po strop a tahle je taky skoro narvaná až po strop. Možná cestu pořídíme třetí auto. Hele, popravdě mě dal Adam vědět jako v neděli někdy na večer, takže jsem se... Jak takhle funguje naše organizace, prostě jo? Na 14 dní to bylo kolik dní předem se o tom dozvěděl? Asi 3. 3 dny, že jede. A on dal výpověď v práci a jel. To jako opravdu. Tomu říkám srdcař. Jo, Brenda je srdcař. No. On někdy teda jako to dává najevo i různá poznámkama, ale k tomu se dostaneme. Od pondělí 13. května je tady Honza bez práce. Honza zvaný Brenda. Ale tomu říkám teda srdcařství. Tak jdem. Není problém? Jo, už se mi rozpadají brýle. Ještě předtím, než jsme vyjeli. A už dobrý, můžeme jet. Když tak přidáme další drát.
Letos byla připravenost celé výpravy opravdu žalostná, takže kromě jedněch rozpadlých brýlí... Viděl jsem správně Kašík.cz. Jo. To je nějaký tady interní joke. Petr Kašík, jeden z nás se jmenuje Petr Kašík. Jo, a má webovku Kašík.cz. Ne, my jsme jenom prostě, protože my jsme jakoby kromě našeho milého sponzora, čímž chci připomenout, že tento podcast sponzoruje Indiana Žerky, tak Jeste nemáme... maso. Jeste maso, Sušený. nemáme sušený, nemáme vlastně žádný oficiální sponzory, takže jsme si museli naše sponzory vymyslet. Jo. A Kašík.cz nám přišlo docela jako dobrá sranda. No jak ale to tam máte taky tu znělku, ne? S těma fiktivníma sponzorama. No jasně. A to tam bude teprve. To tam bude. Jo, dobře, tak omlouvám se za spoiler. Ani platný řidičák. Tento nepatrný nedostatek vyřešil slovy, no co, no tak nebudu v Německu řídit, no. Což opravdu jako se stalo, no. Dneska jsou čarodějnice, ale bohužel je sucho, takže ty obrovské hranice, co jsme dneska viděli, pravděpodobně lidi nezapálej. Jo, přesně. To jsou ty Češi, no, jak jsme se bavili. Dnešním cíl je Kostnice, kam samozřejmě nemáme šanci dojet, rozhodně ne dneska. Zatím to jede úplně ale bez jenom otázka, po problémů kolika a- zhruba kilometrech jste se začali srát, nebo aspoň někdo, jakože jeden. Ne, Jonáš mě začal srát asi po 15 minutách, Jo? ale jinak jsme to celkem zvládli. Takže ponorka byla. Já myslím, že to je poslední podcast teda po dnešku. To bude. Omlouváme se za zhoršenou kvalitu záznamu. A nevytáčí to nic. Nemám pocit, že by to přehřívalo. Ona měla jenom trénu před tou cestou, ona se opletuje. Kolik máte teplotu motoru? No nevím, ale... Skoro stejnou, jako máme teplotu tady uvnitř, takže je to ještě dobrý. Dlouhodobá strategie cestování svazu stojí na víře v jejich dopravní prostředky, protože vzhledem k jejich znalosti anatomie spalovacích... Ježiš, to je dlouhý, to nebudu zbytečně natahovat. No prostě borcům se to vysypalo už před domažlicema. Jo, a ještě když Nejsme ještě ani když na vidím hranicích. záběry, jo. Takže jako byste, jako jedna Felice zastavila, druhá Felice jela dopředu, tam vystoupil někdo s dronem, pak se Felice vrátila a takhle jste to jakože, abyste měli záběry, jakože jedete, tak jste třeba hodinu tam... Díky tomu jsme s Jonášem velmi oblíbení Jo. v celé organizaci, no, protože vlastně většina z nich to bere tak, jako že se jedou vyvětrat a my točíme hollywoodský film, no, takže tam samozřejmě jako jsou určitý plochy tření, no. Pak teda i já už pak začnu řvát na Jonáše, ať už to nevytahuje ten dron. Ona vlastně i bez toho natáčení, že by to byl docela voser, že jo, a vlastně s tím natáčením to byl voser na druhou. No, ono to vlastně 14 dní jako seš nevyspalej, spíš ve stanu, seš nasranej a, pardon, naštvanej. A pak přijdeš domů, se stříháš film a teprve při té premiéře jako všichni si řeknou, OK, tak asi dobrý, že jsi strávil rok života u počítače. Jsme ještě ani na hranicích s Německem a už máme první defekt. To Adam dotáhne teď, bude to v pohodě. Vypadá jako, že to máš radost trošku. Máme první defekt. Ale kluci, mě hrozně vyschlo v krku. Já bych si otevřel jedno tykadlo, jo. Jo? Se Petr Čtvrtníček říká pivu Máme tykadlo. Já jsem slyšel, že to je jeho slovník. To je jeho Jeho slang, žargon. no. Někde to... Tykadlo. Tykadlo, no. Asi byste čekali, že si po ránu borci otevřou plzínky, ale protože to jsou pražský košťata, vytáhli akorát 5 kávových Líbí se mi, jak jste seků na pražský 6 košťata členů přeložili jako posádky pražští hipstři. a začali si vařit ty svoje teploušské kyselí. Já teda musím říct, že jako jedna z mých největších životních úspěchů je, že mě Petr Čtvrtníček uráží mým vlastním filmu. Rozumím, to je opravdu... Jako to je splněný sen. Ne, jako opravdu, to je splněný sen. To je životní achievement, jak má být. Je to tak. První noc se mi spalo krásně, no, vedle fotbalového hřiště, klídeček. Jediný, komu se možná nespalo krásně, tak jsou ty Češi s karavanem tady za tím hupem, který jsme v 2:30 ráno zbudili našimi silnými motory, když jsme tady vyjížděli ten krpál nahoru. Takže když je potkáme, tak jim teď hodíme aspoň nějakou plzničku na revanš, že jsme v noci zbudili a oni byli ve schýzi, kdo jim to tam krade perníček z karavánu. První noc jsem se vyspal krásně s Filipem, s mým spolubydlícím ve stanu jsme měli první takovou pěknou chvilku. Jsme se oba dva v jeden okamžik zbudili a šli jsme čůrat. Tak kam zadáme koci, náčelníku? Do Vadusu, což je hlavní město Lichtenštejnska. Mimochodem ten pán, co nemá platný řidičák a říkal, že v Německu řídit nebude, se na to včera pěkně vypadá. Odkoupil si na čerpačce Red Bulla, gumový medvídky a řídil celou noc. Jo.
takže zase takovej poserat to nebude. Cestovat ve 2 prorezlých Felicích s tunou krámu na střeše byla velká atrakce i pro bolševikem zocelené východní Němce. A tak se na auta upínalo více zraků než obvykle. Very good car, little bit German but good. Yeah, for Africa, for Sahara. No, it's not for Sahara. Greetings to our friends in Czechoslovakia and Czech Republic. Czechoslovakia, tak to... Sorry. No problem. Just for your information. You can delete it if you want. No, I'm fine. Tady pan cestovní kancelář Sedláček včera nás hrozně prudil. 50 prostě v obci, tohle, kluci nám to nejede, to auto netáhne, 80 je nám pojďte starý auta. A dneska, vole, jde 140 v Německu na dálnici, my ani nestačíme. Ty jsou zase v jako. Teda, toho jsou v pryč. Teď jsou zase... Teď jsou, no a teď zase nám vlastně ujeli. Krásný tady jako to, vesnice, a my tady neuděláme žádný záběry, protože pan Sedláček už má hlad. A zpráva pro Jelanku. Prosím tě, Jelanko, normálně Jonáš mu koupil mazací krém, namazali jsme ho, nespálí se, mají o ně postaráno. Protože jíme samý sračky, tak se vám koupil takhle nakrájený jablíčka. Já z pozice náčelníka zakazu po zbytek expedice McDonaldu. Musíš to vyhodit. Po 2 dnech cesty se toto pojízdné muzeum československého strojírenství dovalilo do Lichtenštejnska, které je s rozlohou 160 km čtverečních jeden z nejmenších států světa. To je jako kdybyste vzali Brno a umazali z něj všechny části, kde se dá sehnat něco k jídlu po 10. večer. Lichtenštejnsko je považováno za nejbezpečnější stát světa. Ale i tak si kucí raději pořádně zamkli dveře. To jako, to nezní moc jako přesvědčivě, když člověk tvýho ražení řekne, to je vtipný, jo. To jako... Já moc často neříkám, právě, že jsem to chtěl ocenit tu scenaristickou práci. Nestačil se zasmát. Tak jako já už jsem to viděl a nevýhoda toho, když někdo dělá humor, je, že už moc věcí nerozesměje, ale dokáže, opravdu jo? Ale dokáže to ocenit. Jakože opravdu jako máš problém, když koukáš, nevím, na třeba relativně dobrou komedii, tak už se nesměješ. No moc ne, protože ty to většinou jako tušíš nějak, to se stane, protože to psaní toho je řemeslo a má to nějaký jako postupy, které fungují a často to víš, že to někam jako směřuje. To je v podstatě jako kdyby pornoherec, prostě pak máš problém už. Asi vlastně. Jsem svým způsobem takový literární pornoherec. Tak budeme pokračovat. Jo, dobře. Ale jenom to, že vlastně to, že se nesměju, neznamená, že to není vtipný. Jo. Já se směju uvnitř a to znamená, že jsem ten nejhorší možný divák, který všichni nesnášíme. Ten, kdo se směje uvnitř, ať jde do hajži. To vlastně ty jako komik musíš nesnášet. Nejvíc. Úplně tyhle ty lidi nesnášíme. Nejlepší divačky jsou opilé ženy. Adolescentní. Ne, to ne, tak 25+. Okay. To je nejlepší publikum. Souhlasím. Barcelony. Barunko, ještě to vydrž chvilku. Teď je nám tady dobře. Já mám oblíbená scéna. Chlapi, botanická vložka. Toto je medvědí česnek. Když si přičuchnete prstům potom, co si přejedete po tom listu. Ale dá se to opravdu bohužel jako... Vlastně tohle je vlastně mega vtipný, protože ty tam vypadáš, jak kdyby jsi měl prostě nějaký postižený lidi na výletě a byl jich tady chovatel, nebo nevím, jestli to říká chovatel, ale vytáhl si tady jedličku v ústách a oni tam jdou s těma brejlem a s tou čepicí svrtulkou. To je medvědí česnek. A to teď měl si medvědí a prostě jak tam opět to čumí. A říkal si, to je zajímavá novinka, to se opravdu vyplatilo, je tady den Felicí, abych se dozvěděl, co to je medvědí česnek, protože kámo, kdo jde s kámošem, když jsi s kámošem, zastavíš se tady v Praze na náplavce, tohle je medvědí česnek, díky kámo, jsem rád, že jsi mě dneska vytáhl. Jakože, co to je prostě za zásadní informace. A děti, to je javor. Javor, to jsem viděl na vlajce. Ano, to byla Kanada, Pepičku, to si hezky pamatuješ. To prostě je fakt, si tady vyvedl bandu retardů, aby si ukázal, co to je medvědí česnek v Lichtenštejnsku.
To je dobrý, to. No dobře, no, tak jako, ano, no. To jsme, Alexi, děkujeme, vážíme si toho. Já si vážím toho, že když jsem tě předtím napomenul, že se moc nesměje, že si to rozjel takhle ve velký. Fakt jako mě rozesmál, že milé děti, pojďte, to je jak víš, jak tatínek, když má nějakou informaci, tak vždycky svolá rodinu, vždycky, mámo, táto, tady zem za mladá lyžoval a tohleto, ten čnek, to je páskovka keřová, no. A ty řekl, a tohleto je tady medvědí česnek. Ten táta, mámo. Teďka si všimne ty jejich reakce, jako dělají úplně, Alexi, jsme rádi, že jsme tady s tebou, opravdu. Česnek? Takže bych si natrhal a zláme klečnoři. No, teďka říkám, těstoviny s medvědím česnekem, takže potrháme, pofilíme nějaký listy. Nemůžeme do Lidlu jít? To je taky možnost. Opět to není jako product placement, jo? No, možná si borci vzhledem k jejich finanční situaci měli ty listy vzít. Dáme vám dobrou radu. Pokud jste z východní Evropy a napadlo by vás někdy strávit noc ve Švýcarsku, raději se zašíte někam hluboko do lesa, protože průměrný kemp ještě doplním, jako my si děláme srandu z toho, že jsme z východní Evropy, jo. Ale teďka jsem měl tu čest navštívit Japonsko a věř mi, že jsme teda jako těžce z východní Evropy. Protože takovej bordel, co jsem si uvědomil, že máme jako na ulicích v Praze, to jako dobře, ne, tak jako není to Afrika, jo, ale, no to jo, ale v Tokiu se můžeš jako na večer na ulici, jako. No jasně, a v Singapuru taky, ale to protože tam mají fyzické tresty a zakázané žvejkačky, ale jako si myslím, že co se týče čistoty, na tom nejsme zase tak špatně. Byl jsi na Smíchově? Obecně, když to srovnáš třeba s Londýn, Řím, to samozřejmě, jo. Barcelona, tak si myslím, že Praha je jako úplně v pohodě, zvlášť třeba metro mi přijde jako, že hodně čistý s ostatníma, ale určitě jsou jako čistotnější země, o tom žádná, ale jinak pro lidi ze západu, to znamená pro lidi z Anglie, jsme jako super východ. To je absolutně Rusko normálně. No jasně, oni mají problém rozlišit jako Česko nebo jako nějaký Balkán, takže jako jsme 100% pro myšlení lidí ze západu, jsme jako východ, to určitě. Tak to jsem rád, že jsme se shodli. Můžeme dál? Asi jako noc ve Four Seasons v Praze. Ale třeba ve Švýcarsku jsem ještě nebyl. Takže... Doporučuju. Jo? Doporučuju. Nádherná země. Jako je to pěkný, ale slapy jsou slapy. To jsem říkal ještě před tou návštěvou toho Japonska. Tady jako nemusíme to ani kvůli tomu zastavovat, ale musím vypíchnout jako Jonášovu práci s kamerou, protože to je jako všechno jeho práce. Je to hezky. Kolikrát jste to přijížděli takhle? Jenom jednou. To natočil na první. Jednou jsme to přejeli. Já mám dokonce pocit, není jednosměrný, ale vím, že tam nějak byl problém, že jsme to znova nejeli. Když se Feldy škrábali skrz průsmyk za celek, na zadek se jim nalepila z brusu nová Toyota Prius, která je doslova odmítala předjet. Na vrcholu auta zastavili a jejich pronásledovatel taky. Ukázalo se, že řidič se jmenuje Hynek a je to Čech žijící ve Švýcarsku. Jak sám říkal, Felicii v tomto místě ještě nikdy nepotkal a tak si chtěl auta vyfotit. Adam se nabídl, že mu u aut zapózujou, ale Hynek odvětil, že si raději vyfotí jen ty auta. Co se děje, kluci? Ale jak teda Čechům v zahraničí se cíleně vyhýbám vždycky. Jo, pomohlo. Teda se ale jako nalepila. Jelikož je ve Švajcu spaní na divoko zakázané, Hynek klukům pomohl najít kemp a dokonce vyjednal i super cenu. Píše si ale myslím, že když je majitel kempu viděl, slitoval se a pomyslel si, že to jsou asi pěkný chudáci, protože když jedete Švýcarskem v autě, které má hodnotu jako jejich průměrný oběd na benzínce, je opravdu velmi těžké místním vysvětlit, že těmi auty nejedete, protože musíte, ale protože chcete. To je dobrý, to nechte. Ne, zaplať, prostě. A on vám dá fakt dobře. Budeme za chvíli vařit, kdyby se chtěl zdržet. Ale nechte si chutnat. Děkujeme. Dobře, odpočíňte. Tohle je taky mega vtipný. Tohle když jsem viděl poprvé, tak jsem si říkal, what the fuck, jakože...
Jako opět musím teda jako vyzdvihnout tady Jirku Babicu, protože to je taky skvělý jako člověk a je pro každou legraci. No to jako evidentně, tohle je jako hustý. A jo, šťastnou cestu. Moc děkujeme, moc nám za tlumočení a Karle, chtěli jsme ti poděkovat za tu tašku na foťák, co jsi nám půjčil. Posloužila perfektně. Kluci, na co má ten chuť? Já bych udělal ten kuskus a pak si tam každý namixuje podle chuti kukuřici, hrášek, kečup, džerky. A ty jsi opravdu byl takový jako jejich pan učitel na výletě, víš? 14 a jdeš. No, jako, je to tak, no. Ale kluci, já se potřebuju vypískat. Ať to vezme mladý za mě, jo? Já jsem tady zpátky hned. Ukaž. Proč mám prší do auta? Chci to zase vykonovat. Jo, to auto se rozpadalo, že? No, rozpadá. Ty skoro nevidím na cestu. Další den pršelo tak, že jsme ani neviděli, kam jedeme. Neviděli na cestu. Nikdo. My si sebou vezeme třeba Nintendo a generátor, ale třeba nabíječku na vysílačky pan náčelník zapomněl. Takže komunikace mezi autama v tom ještě probíhá, že já se musím jít i když náčelník měl vzít nabíječku, kdo jiný, že jo? To samozřejmě. Kluci se jeli větrat jenom. Ale plánuju trošku, že bych možná došel do Lidlu koupit o to prostě vysílačky. Ale on je hodně vysazený na ten Lidl, že jo? No já mám právě pocit, že si ho nesponzoroval. Byl někdy v jiném obchodě? Viděl ho někdo někdy v jiném obchodě? Ještě chodí tady do liberských lahůdek občas. No. Nebo teda každý ráno. Možná jenom chodí do obchodu. On Filip, a teďka taky možná přijdu dalšího kamaráda, ale on má jistý jakoby prvky autismu, no. My tady v těch prostorech natáčíme jeden pořad, jmenuje se Rande Kdy, a Filipa občas potkáváme, protože on sem chodí v sobotu trávit svůj volný čas, takže hraje Age of Empires. A jako tajně jsme si mysleli, že je to autista a evidentně nejsme sami teda. Tak tohle asi musíme vystřihnout. Dobré. Jako tak, jako... Jdeme do začátku, ne? Ne, to jako... Prostě je pusta. Prostě je pusta. Že nevidím nic. Ne, tak to není dobrý nápad. Sakra, to byl chcanec, hoši, co vám budu vyprávět. Tak jo, budeme moct. Policejním dvojsmysl. Až budete někdy cizím lidem ve Švýcarsku házet svůj odpad do popelnice, myslete prosím na to, že se v téhle zemi chodí za se fakt normálně za netříděním vyšší do basy. Fakt, benzín jsme radši nebrali, protože nikdo z nás neví, kolik je frank. Dali jsme si v oběd, který stál asi 1000 korun na každýho, plus tady experti si každý zaplatili 1000 korun za internet, za což jsme si mohli koupit dálničku po Švýcarsku, nemuseli jsme jet tudy. No to je reálně všechno pravda, jako. Budeme ve Francii, tam už data budou, takže... Tady jsem ti sehnal do auta to, abys mohl ten snad, tak si to ne. Tak on tam našel takhle vyhozený nočník a vzal si ho do ruky. To je opravdu... Je tady bordel. To je... Teď strikám, jsme z východní Evropy. No tak je to ve Francii je to zatím znatelně špinavější než ve Švýcarsku. Ale jako znatelně, jakože přejedete hraniční přejezd, zastavíte na čurání hned v prvním výklenku a hned v tom prvním výklenku jsou pytle s bordelem a bordel úplně všude. Mimochodem Francie je taky pěkný špinavá země. Je to edice pro parádníky, když vás nezajímají otáčky ani rychlost, jde vám... Ono to je vlastně pro nás filmové hvězdy, protože my nepotřebujeme vědět ty údaje, takže potřebujeme připomínat, jak vypadá. Jsme to přeinstalovali se. Když byli naši kucí jako děti nemocní, dali si peřinu do obýváku na gauč a maminky jim na VHSce pouštěli četníka ze Saint-Tropez. Takže když feličetky jeli kolem tohoto legendárního místa, neměli hoši jinou možnost, než se tam zastavit. Dobře, dodáš vodu? No nevím, moc se mi tady nelíbí ta voda. Je to takový studený, ta pláž je taková špinavá, no. Uvidíme, jestli bude moc velký vedro, tak tam si pošlu nějakou rychlovku, no. Ale jsi nějaký vybíravý na to, že jsi nebyl 20 let u moře, ty vole. On fakt nebyl 20 let u moře. A pak si tady stěžuje? No. Mám rád jerky, řeknu.
Víš, ty je vezmeš na výlet, po 20 letech ho vezmeš k moři. A on řekne slapy jsou A on řekne slapy jsou slapy, jo. Je manger les jarky. To je nenápadný product placement. Nenápadný, no. Já si slibuju, že uvidíme tu četnickou stanici teďko. Což je sídlo nejznámějšího četníka na světě. Jak se jmenoval? Kryšot. To jo, ale... Luis Define. No to jo, ale Kryšot a jak se jmenoval křestním? A ta manželka mu nějak... Jo, takhle říkala nějak. Neříkám mu Ludvík. Já myslím, že Ludvík. Jo, ty vole, no. Kryšot. Ludvík Kryšot možná. Ano. Co, Alex, je to dobrá pizza? V pohodě. Ale pizza terasy u nás na Velkýho hradě má samozřejmě lepší. Lidkům jsme si chtěli říct, že tě máme rádi. Počkej, ale tak tohle je téma, který bych chtěl otevřít. Jako pizza v Čechách, v některých podnicích je za mě lepší než v Itálii. Proč? No, protože oni prostě dělají takovou tu tradiční, kdy jako tam dají to těsto, který vlastně samo o sobě je úplně, že jo, plochý, na to ti dají to sugo, mozzarellu a pak něco, a to je vlastně jako všechno. Ale u nás mi přijde, že si s tím tak jako vyhrajou. Já nevím, jestli do toho sypou glutamat, ale prostě mě chutná víc. Fakt jo. Možná máš jenom hlad větší. Možná, no. Protože pro mě to je rouhání. Co tady teďka předvádíš trošku, ale odpustím. Dobře, já se ti omlouvám, už to nikdy neřeknu. Já jsem tady do auta, tady Adamovi jsem koupil nálepku začínající řidič. To je magnetka, jo. No, jakože až to tam určitě jsem tam. Nám dvom jsem koupil nejdlíčko v double. Ale jako koupit tu kitku takhle ve Francii, to je power move. Jo, to je zbytek ty kitky, co máš v ruce. Jo, to je ona. No. Aha, a ty jsi říkal, že je ze Španělska. Ale ona je tak je z Francie, no. On hal, ale já jsem tě odhalil. Co to právě nafukuješ, prosím tě, Alexi? To je dáreček pro Filipka, on chtěl člun nafukovací, tak jsem ho tady v místním supermerkádu koupil. Jo, to se nikam nehne. Že jsi tam vezli kola nahoře, to jsem se nevšiml. No, náhradní, no. Okay. 4, prostě, kdyby jste jeli přes policejní hřeby. Tak, hrozilo to, viď? Tak to s tou kytkou je hodně dobrý. Dělal si právě šnevěra. Jako já, kdybych byl policajt a viděl tohleto. Máš to radost? No. Já bych vás jako nepustil. Ne? Ne. Tak. Ale já naštěstí nejsem policajt. A teď si vím, že jsme projeli takový státy jako je Švýcarsko. Já to nechápu právě. Tak nafukovací šnek na střeše byla ta a hele, to když jedou ten Gumbalkán, tak mají třeba svařený kříž na střeše. No já jsem viděl něco s nějakou rakví. No a zahrádkou. No. Já to nechápu. Já to taky nechápu. A můžou si užívat tepla, vyústila v to, že se začali chovat jako ožralí milionáři. A tohle se taky stalo, to jsme se taky nevymysleli. Měli se původní budget 50 000? 50 000 jenom. 50 000, no. No, já mám nějakých 8 000 na účtě. Svazácky. A já mám nějakých 100 euro možná. A nebo půjde Filip dělat prostitutku. A nebo bude dělat Adam prostitutku. Tak. Takovej, on má jako jemný ruce, dneska když jen mazal ty záda, tak jsem fakt jako cítil jako takový příjemný energie. Ale četl jsem o jednom indiánském kmenu v Jižní Americe, který sbíral specifický druh mušlí, který byl jako velmi vzácný na té pláži a používali to jako platidlo, takže... Kámo, to je aspoň za euro. Cože? Náš aktuální business plán je prodávat mušele a vydělat si na cestu zpátky. A nebo? On říká vždycky mušele. Tak v Monaku vyhraje. Nebo jen občas. Jenom občas. Jenom když je potřebuje prodat. Ano. Ale Monte Carlo, já jsem nebyl, ale prý to vypadá jako Letňany u moře, je to pravda? Prý to není moc hezký. Hele, to jsi mě zaskočil teda. Jo? To jsi mě zaskočil. Jakoby neviděl jsem v Letňanech jako 70patrový budovy teda. Jasně, ale někdo to jako to hejtuje, že to jsou jenom Letňany plný rosáků u moře. Ale já jsem to nebyl, já jenom jsem takhle slyšel ty pomluvy z doslechu. Hele, jako měl bych se tam podívat na F1 a hodit si kuličku v Monte Carlo, což jsme vlastně zažili, a pak bych jel asi domů. Jakože bych tam musel zůstat, to ne. Ale to Azerový pobřeží, to kdybys měl čas, tak tam zajeď, vlastně celý to jižní pobřeží Francie, to je nádhera. Tam jsou takový nádherný zátoky, prostě, tam bych si měl představit jako 14 dní s milenkou.
Zdravíme Jelanku. Ještě cením, že jste se vezli obleky. To, když se mě poprvé, to mě taky zaskočilo. Jakože, co v těch autech jako jste měli všechno? Všechno. Takže to byl plán jít do kasína. Tak na půl, no. Jo. Ale pak se nám to hodilo, že jsme potřebovali prachy. A ještě teda cením tady tu odvahu toho točit v kasíně. No. Jako, že to vám mohli docela solidně rozbít držku, ale vy jste se to nebáli. No, Jonášovi tam chtěli rozbít držku a Jonáš jim slíbil, že to smaže. Jo. Takže povedlo se. A nerozbil mu držku. Zatím. To ne. Mafie nezapomíná. No my to teďka právě chceme zveřejnit jako oficiálně, zatím to je jenom na Hero, ale co nevědět, to bude jako buď to do distribuce nebo na YouTube, spíš na YouTube. Pak asi budeme muset hledat nového kameramana, no. Přijde Giuseppe, vyřídit si účty. Pozdravy od pana... No, spíš Andrej teda v případě Monaka. To byl Andrej. Jsme v kasinu Monte Carlo a jdeme vyhrát prachy na cestu, protože už žádný nemáme. Zatímco Alex s Petrem a čekajícím Adamem před kasínem se snažili vyhrát peníze na cestu, tam jsou ty Brenda zábrany. s Filipem hledali místo na zaparku. Ne, nebo to bylo ono to bylo, to bylo 14 dní předtím, než se tam jede ta F1. Aha, a ono ještě předtím, než se tam jede ta F1, tak se tam jedou nějaký jakoby F1 veterans. Jasně, to už vlastně jste byli vy. A to už jsme byli my. A opravdu tohleto auto, jak tam teďka říká Peťa, tak to stojí 4 miliony amerických dolarů. To znám, v tom jsem jezdil v Mafii jedničce. Je to možný. A Filip, který řídil tu stříbrnou, tak ona měla problém, že samovolně přidává plyn. Takže reálně, kdyby to by Filipovi ujelo, lekl se a strhl volant a narval tohleto auto, tak jsme do smrti zadlužený, protože to by nepokryla žádná pojistka, co jsme měli. No, tak to ty pojistky jsou třeba, já nevím, na 20 milionů. Ale tohleto auto stojí 4 miliony amerických dolarů, takže furt by nám chybělo 80 milionů. Tohle je Maserati A6 GCS s pořizovací cenou 4 miliony dolarů. Předjíždět ho v autě za 5 000 korun, co samovolně přidává plyn a má povinný ručení s maximálním krytím 20 milionů korun. No to je skvělý nápad. Nemám pravdu? Dokáže to mít rád? Asi že? Tohle je naprosto ilegální věc, to je úplně skvělý. Jako natáčet si takhle kasíno. Wow. Nakonec to je úplně hustý. Divně oblečený chlápky v montérkách a s velkým písmenem F na prsou, který je nechali zaparkovat v servisním boxu Formule 1. A ještě jednou teda. A za váma teda přišli, teďka ještě, řekli vám, nesmíte tady natáčet. No a Jonáš řekl, že to smaže a šel točit dál. Jo. A takže si toho všimli, i tohohle, jakože v fotovkách nenápadný. Nakonec si to všimli, ale docela po dlouhý době, protože Jonáš, on teda opravdu jako v tohle tomu jde a on měl to Osmo, taková malá kamerka do ruky a on takhle s tím jako dělal jako v úrovni pasu, takže to nebylo moc vidět. A všimli si docela po dlouhý době, jakože už jsme byli skoro na odchodu, no. Ale jako hrotili ho to, jo. Tady to něco co můžu operovat. Na double. Je nás vyjou. Ne. Ale dokud neměníme gumy, tak je to dobrý. Ale jo, to by šlo. Jo, vy jste dobrý, no. Tak to žere zase jenom nám vodu. Tak vám to žere volej a nám to žere vodu, no. Můžeme z toho udělat jedno a třeba to nebude žrát nic. Nebo to bude žrát oboje. Já jsem 5 minus. Jako fakt? Já. Kasino 5 vyhrálo. No, tak jsem rád, možná jsem si zapomněl tu občanku. Klukům nezbylo nic jiného, než zavolat domů manželkám a přítelkyním a doufat, že je založí. Tak jsme pali 10 litrů a pošli do p***dela. Dobrý den, pane Lemane. Já jsem se chtěl zeptat, nešli by ty splátky natáhnout na 35 let? 30 je maximum, jo? Aha. To jste mi moc nepomohl teda. Ahoj, miláčku. Hele, prosím tě, mám takový nápad. Co kdybychom tu svatbu udělali v takovém užším rodinném kruhu? Tohle je taky vtipný. Tak prej ne. Mami, no v Monaku, a to je jedno. Hele, prosím tě, k těm 30 jestli by nešlo 200 litrů benzínu? No, na účet rovnou. No, ne, naučete nic, hele, já už musím končit, tak dí, čau, pošli. Máme. Tak ti řeknu věc, kterou jsem ještě nikde nepřiznal. No tak to jsem zvědavý. Celá tato scéna je dotočená. Tato scéna? No, jak přicházíme k těm autům, tak od té doby, jak voláme domů, tak to je přetočený. A víš kde? To netuším. V Dolních Břežanech. V Dolních Břežanech? A jak jste to tam vyřešili teda?
No, hráli jsme se na to, že jsme v Monaku. No to jo, ale myslím v tom Monaku, jak jste to vyřešili. Jakože to jsou skutečné, ale přetočené události. Ano. Řekněme, že ano. A vlastně si trochu potvrdil moji teorii, nebo teorii mého kámoše, že Monako vypadá jako Dolní Břežany. Nikdo to nepoznal. Takže ne jako Holešovice, jako Dolní Břežany. Ne jako Letňany, ale jako Dolní Břežany. Tak, to jsem rád, že jsme se k tomu konečně dostali. To scény plyne po naučení. Nikdy neskoušejte hazard, protože každý, kdo sází, jednou to je opravdu hluboké morální poučení. Apel na všechny. Od Petra Štrpníčka. Apel na všechny diváky, nesázejte. No, jo, ale kdyby vás sponzorovalo Betano, to by bylo jiné, to byste tam točili ještě teď. Já pojďte do toho tady. Samozřejmě by se fejkově vyhrávali. A vlastně celý to bylo nahraný. No? 200 korun pro novýho tady sázejte. Takže jestli Betano potřebuje mladé tváře, perspektivní, tak tady máte smůlu, ale pokud potřebujete staré, neperspektivní, tak se ozvěte. Nějak brzo, ne? Ty vole, tak jsme budeme brát, jsme zamilovaný hrozně, tak... To je hezký. Právě projíždíme Francii, květen. My jsme čekali sluníčko, jak se budeme koupat na pláži a podobně. A přijďte to jako kamoše? Tohle už ne, to na záběr. A přijde mi, že ten týpek si jenom stěžuje. Máte jednu velkou výhodu. Že to je vlastně takové jako... Můžeme chladit pivo. Vlastně mu se to moc nelíbilo, ne? Nebo vlastně mu se líbí být doma. No to je Peťa Kašík, to je ten, co tam má tu reklamu. A jemu se líbí být doma, a vždycky, když někam vyjede, tak je to trošku horší, než být doma, ne? Jakože zima, moc zima, moc teplo, moc moře. Čověče nevím, nikdy jsem na ty nepřemýšlel, ale můžeme se ho zeptat. A teď ještě by mě zajímal tady to tričko Goldfingers, jestli je k tomu nějaká jako historka nebo... Jo, Filip se živí jako videomaker pro Goldfingers. Fakt jo? Jo. To je zajímavý. Kdyby potřeba pomocnou ruku, říká, že bys když tak přišel pomoct. Ano, určitě mu dám vědět. Se stříhat, nebo dám psat scénář. Jo? Ano. Adame, chválíš? Velmi, velmi, jako. Takovýhle člena výpravy jsme potřebovali. Zodpovědnej. Jak se dělá francouzsky na kočku? Lečičiči? Leč na parádnický den? Jdu na parádnický den, těším se, včera jsem ho neměl. Já fakt si zase stěžuje. No. Je po šichtě? To není parádnický den vůbec. Ne, to musíš prostě od rána a úplně celý den. Parádnický den, to je co? Děkuji, že se zeptal. Parádnický den je, že se probudíš s pivkem a usínáš s pivkem. Jo, takhle. To je parádnický den. To jsme si dělali vlastně na naší předchozí výpravě, to je termín, který dotáhl Adam. Jako vyparádíš. Jako od rána... Ano, se vyparádíš a vlastně udržuješ si nějakou konstantní hladinku, příjemnou. Nesmíš být řidič, teda předpokládám, budou doufám. Je to tak, že ten člověk se nahlásí ráno, že neřídí ten den. A že má parádnický den. Sežene si parťáka a jedou spolu parádnický den. Ve dvou vždycky. Je to ideálně ve dvou, aby se to vyslužil. Taky dva parádníci. Promiň. Jestli tohle chci další technickou, tak to je aspoň za Masaryka teda. A ještě vymění ten díl. Tohle si zaslouží adekvátní opravu. No, potřebujeme větší nalepku. To je zakytovaný novinama, tak to chápu. Aktuálně se tou dírou dá prostrčit hlava. Když máš další. To je strukturální nálepka. No. No, a ještě víc silencia. O to! Silencio záplata na každý průser. Dobrý, a je to? Co jsi to koupil? Já nevím. Paštiky. A to vezeš domů nebo? Ne, to je dárek, ale já nevím, co to je. Jo. A možná to jsou svíčky, a možná to jsou taky nějaký marmelády. Nebo paštiky. Budou marmelády. Já myslím, že to je jako česnek, víš, tak to asi možná bude... Hej! Já myslím, že taková marmeláda. To jsou Bosch stěrače, to je jediná fakt dobrá fungující věc na tomhle autě. Počkej, si to nesobě o svoje stěrače. Cením zvukovou postprodukci. Jo, to... Jenda se vyhrál, no. No, nám všechny světýlka na polubce svítí hrozně málo, takže není vidět, kde doopravdy něco chtějí, ale byť jsem si všiml, že tam prosvítá baterka. Takže doufejme, že to je jenom to, že jsme tady měli ten inventor a trošku jsme ji vypnuli. No, jako už tam něco vylilo, no, podle mě. Tvé, kolik s***ček my vezem? To je otázka, kterou si říká divák od začátku filmu. Je to tak, no. No, Blížku, nastartuj.
Dvě? To už moc čárky. Ty vole. To bylo co? Něco autem. Porci, právě ztratíme výkon, když zapneme světla. Jedeme na 490, zrychlujeme. A zase to doba zpátky. Čím máme problém? Jsem skoro nejede. Tak co asi tady nenastavíme, ne? A mě napadne se otočit a vrátit. To chcíplo? Ani hovno, kámo. Jsme se o tom s kluka bavili. Začneme vařit v oběd a kluci mezi tím měníte alternátor. Dáme tam druhý. To bude alternátor nebo pojistka. Dřív kouknem se. Je dobrý, že víš, že to je alternátor třeba. Já nevím. Nevíš, co je alternátor? Ne, nevím, co to je alternace, to je v divadle třeba, když hraje někdo jiný. Chceš to říct, co to je alternátor? No jasně. To je vlastně součástka, která... No ok, tak budeme pokračovat dál. Když jsem tvářím, že tomu rozumím, já tomu nerozumím. Alexi, co můžeš na autě opravit? Umím vzít VDčko a vystříkat jakýkoliv věc, která se má ohýbat, tak umím vystříkat VDčko. Takže to dělá v oběd. Jdem dělat v oběd. Pojistky tam není prdlá žádná, takže pokud není ještě nějaká další tady. A ten vypadá, že tomu rozumí. Tohle jste prozkoumali ty obě. Ten vypadá, no. Ale nerozumí. Čau, jsi silenciu. Jako částečně rozumí, jo. Ale jako... Podíval by ses, jestli... Břenda je takovej samouk, ale rozhodně to není automechanik. Ale teoreticky tomu rozumí, no. By ses, jestli za mojím místem, jak sedím, na té skříni černý, jestli tam není taková igelitka s takovou těžkou věcí, to je protitanková dýmovnice, to nepotřebujeme. Aha, tak možná ten alternátor máme. Už nám chcípla jedna. Jo, ty jsi nejdřív volal, místo aby se podíval do kufru, tak jsi volal, jestli to někde... Ne, kluci mezi tím hledali. Jo. Je to možný, můžeme ten alternátor nevypadá, že by se netočil. Můžeme zkusit přehodit, co? Prohodit ty baterky, jo. Že jestli to nevyměníme ten alternátor, tak nedojede. To je pro rekord v tom, kdy někdo řekl slovo alternátor. To je jakoby krátký časový úsek. A je to docela těžký slovo. Mě to připomíná díl o Den na Sevrušový zahradě, když nešel proud, tak tam říkali to, jak se to jmenuje, to si to nemůžu vybavit. Pojistky? Ne. Generátor? Generátor. Ne, agregátor. Tak tam zlomili rekord v tom, jak často se dá říct během 20 minut slovo agregátor. Ne, agregát. Jedeme na agregát. Jo. Tak vy nejedete na alternátor. Ale agregát bude, neboj. Taky bude agregát. No, to si píš. Jedeme na agregát. A myslím, že jsem tam tu a nám se tam ta době během toho, protože máme altík v pohodě. Altík. Protože můžeme si vyjímat dvě baterky. Tak, alternativní alternátor. Já Škoda Felicia, ideálně nějaký Renault nebo nějaká francouzská marka, co jezdí tady všude kole. Takže není varianta jako, že Felicie, že bychom tam jedli něco jiného, co by tam pasovalo. Tohle je regulátor alternátorů, tady jsou vlastně uhlíky, přes který ti to ten elektromotor, co je v tom Altíku, funguje. Tak to tak jako nastavení. Vždycky pomůže. Když to takhle vyndal a si to zandáš, tak to pomůže. Jak dlouho trvá provození obou baterek v obou autech? Provození obou baterek trvá tak 5 minut, jako Takže tak to můžeme dojet klidně těch 2000 km celou jaro. No jako ne, protože ty baterky se pak vyždímou postupně, podle mě. V obě. To je dobrý, takhle budeme prostě každou hodinu stavět a provázovat si baterky. To bych se zabil. No, takže my máme mezi tím nabíječku na baterky. Já jsem podobný smýšlení. Máme ten agregát. Že bychom měli agregát na plejčoutě. No to by fungovalo, no. A když nemáte alternátor, tak tam dejte generátor. Kirko. Díka, někdy zavolej. Jirku se něm. Jirka je genius. Jako tahleta scéna, jak jsme mu dávali to plato těch Plzní, tam jsem jako fakt zvažoval, jestli to jako tam dávat, protože on už na tom natáčení se tvářil už jako trošku, už to bylo už trochu ponižující jako vůči němu. Jo? No. A on to teda vymyslel jako tady kolega Jonáš, ale pak jsme to tam prostě dali. No jako reálně přišel, řekl 2 věty a dostal Plzně, no. To je víc, než dostanu já. Vlastně my moc, no jo, to je hodně víc, no. My vlastně v tom filmu moc nelžem. Jo, ne, je to pravdivý příběh mladých mužů. Středně mladých.
Z východní Evropy. Z východní Evropy. Ale vína. Jako to, když člověk vidí, si říká, to přece nemůže fungovat. A funguje. Jak kdybyste to koupili cíleně tam. Vlastně bych chtěl říct, že jsme z toho alternátoru odmontovali nějaký díl, který kluci odmítali vrátit zpátky. Tak těžko říct, jestli odmontovali nějakou ochranu nebo něco takového a schoříme. Hasicí přístroj je tam u vás? Jo. Tak jo, tak tam mějte. Tak to zase chcíplo. Hele, nápad dobrý, ale pojďte najít nějaký servis nebo se na ten alternátor, takhle to nepůjde. For Škoda Felicia, alternátor. To musí být úplný mimozemštění, když to... No já si myslím, že jako bylo nejrozumnější najít nějaký vrakáč nebo autoservis, prostě když jsou tady 4 v okolí, tak jako... Já bych to odpojil a zapojil. Myslíš, že je šance, že se mezi tím ta druhá baterka v tomhle autě nabije? No... Tak pade na pade, no. Buď jo nebo ne, pade na pade, přesně. Dáme nějaký týpek slíbil, že se na to minimálně podívá. Třeba do toho praští kladivem a pojedeme dál. Si il fait pas contact, no contact, c'est là où ça va pas charger la batterie. To bude vyprávět jednou svým vnoučatům, co To ten den zažil a potkal. Týpek byl hrozně jako ochotnej, tak se na to podíval a řekl, že všechno funguje, všechno dobíjí a můžeme jet. Tak jsme se mu snažili vysvětlit, že ne, že to fakt jako nefunguje, ať to spraví. No, takže to funguje a jeli jsme pryč. Sixpack. Jsme si dneska chtěli udělat hezký den. A tak jsme vlastně ten hezký den obětovali tomu, že jsme tady šeškovali s alternátorem, který jsme pak prakticky vypli a zapli a začalo fungovat čím víc. Neměl mluvit? Ty vole, on usnul. Peťo, halo, teď jsi měl mluvit. Ty vole, on chrápe, kámo. Ty vole. Peťo, co? Stávej, musíme to dodělat. Já nespím, já jsem jenom... Mě to člověče nějak zmohlo. No tak to domluvíš ty, ne, když tam už je prdlajs, co? Já si tady sednu do kouta. Já si mám tady tyhle ty karbanátky a ty to uděláš za mě. Opla. Nálož piv zmohla nejen vypravěče, ale i naše auta. Ač neradi, museli jsme přijmout radikální opatření. No, chyběl háček teda. Fakt, ale to auto už skoro nejede. Je to takové jako... Musíme to odlehčit. Tak proto nám to nevzali na ty festivaly v Cannes. Je to možný, jakože... Gramatický chyby. Yeah. Enjoy! A David, ty vypadáš jako, že jdeš něco začít oslavovat. Tohle mě taky překvapilo. Jakože jste ty piva měli na rozdávání. No. Že jste se jako nebáli, že vám nebudou chybět potom. Tak jakoby ono, když máš v autě 400 piv a jedeš někam na 14 dní ale bylo a je vás kolik? 6, tak si to spočítej. No. To je 8 piv na den. 8 piv na... Dobře, no. Takže to by se museli dělat hodně parádnických dnů. To v podstatě bychom museli jenom pít. Jenom parádnický a jenom pivo a nemohli bychom řídit. Takže zbylo hodně na rozdávání, ale vlastně ty piva měly být takové jako taková cesta, jak třeba až nám dojdu peníze, protože piva jsme získali takovým polosponsoringem, takže to byla jediná cesta, jak jako pak třeba zaplatit za kemp. No. Mně se líbí termín polosponsoring, jakože jste si to vzali a nikomu jste o tom neřekli. Dostali jsme to a nesměli jsme o tom mluvit, že jsme to od někoho dostali. Šedá zóna sponsoringu. Přesně tak. Na rozdávání vinen. Pilsner, Urquell. I like it. Na zdravě. Jako za tohle by nám měli zaplatit. Katalánsk. Už jsi někdy byl v Španělsku? Jo, ale neokradli mě. Podle Alexe to je to nejzajímavější, co to lze zažít. Minule to prej byla jako švanda. Kde všude tě ještě okradli, kromě Španělska? No asi v Praze, no. Praha, Barcelona jsou ty nejnebezpečnější místa na světě. A Česká správa sociálního zabezpečení, to jsou úplně největší. Ale to má pravdu. Tak, souhlasím, naprosto. To je dobrý. Už někdy někde okradli? Každý rok mě okradou, ty vole, o několik tisíc.
Okradli mě, no, v Karlíně, ty vole, černý kurvy. To říct nemůžem. Prostě v Karlíně tě okradli. Ano, v Karlíně mě okradli, partička našich spoluobčanů. Velmi záživný to bylo. A to jenom musím teda říct, protože já jsem Karlíňák, já to mám trvalý bydliště. Jak dlouho? Že to jsem chtěl říct, že to muselo být dávno. To bylo ještě před povodněma v Praze, protože Karlín je dneska jedna z nejlepších čtvrtí. Takže nenechte se tady odradit touto velmi starou historkou. To není pravda, protože já jsem chodil od roku 2006 na gymnázium Jana Nerudy, nebo dneska už je to gymnázium a hudební škola města Prahy, která je na Komenského náměstí, což je vlastně nad tunelem, že jo? No, takže to je jako na Žižkově. No to je Žižkov, to je to jako tvrdý Žižkov. A věř mi, že od takového roku 2006 do roku 2010 tam stále jako třeba po 9. večer už jsme se báli. Na Žižkově. Na Žižkově. No jasně. Ale v Karlíně. No, ale když si jako projít tunelem, jako kolem... Neboj, neboj, no, ale to jsme se teda báli, hlavně když nám bylo třeba jako 13. A projít dolů do Karlína, vlastně k ústí toho tunelu, to byl boj o život. No to jo, ale pak přišly záplavy v roce... Ne, to bylo už po záplavách. Jo? Záplavy byly 2-1, že jo? Protože pak se ten... Už tolik, jo? Ne. Jo. 2-1 nebo 2-2, 2-1. Jakože před 24 lety, ano. To se mi nějak No to se ti pozdává, kamaráde. Fajn. Myslím, že 2-2 nebo 2-1. No, 100 pro. A nebylo to 2-11 tam? Ne, bylo to 2-1. To si myslím, že to bylo později. No ale každopádně ten Karlín se tak jako obnovil a teď je to Mořská příjemná čtvrť, kde už tě neokradou. OK. Tomu doufám. 2002, fun fact. 2002, jo, to znamená před 23 lety. Tak to už jsem fakt starý, protože mě nenapadlo, že už jsem přes 20 let v Praze a jsem. A odkud jsi mimochodem? Z Náchoda, z východních Čech. Ano, snad abychom pokračovali. Je to přesně tak, příhraniční nezajímavá díra. Ale pozor, má krásný zámek. Ano, zámek krásný, dělal jsem tam průvodce několik let, takže mám velmi takový tu průvodcovskou dikci. A dělostřelecký srubhanička, ne? Ne, jak se jmenuje? Tam je ta Březinka. Březinka a Dobrošov. Vítejte na státním zámku v Náchodě. A fun fact, spíš jen fact, má tam chatu pan prezident, Petr Pavel, a 3 dny dozadu, když jsem tam byl na Náchodsku, jdu přes přechod a na přechodu mi pouští pan prezident. Řídí si sám. On si prostě sám řídí auto. Ale přesto jsou tady lidi, kteří ti řeknou, že je hrozně zlé a všem ubližuje. No, ale řídí ale na přechodu tě pustil. Ano, přesně tak. A byla takže on a paní Eva. Body pro něho. 100%. A má Toyotu. Fakt? Toyotu, to SUVčko, takový to terénní. Land Rover, nevím. Prostě Toyotu. To si pozveme příště, ne? No ten vy. No to bychom mohli napsat, no. Ať nám udělá reakční video na naše video. Dobře, pojďme pokračovat, blížíme se ke konci. Super. Slibuju. Super, ne, jakože je to skvělý. Okay. Naposledy jsem se takhle bavil u Duny jedničky. Ty hodně chceš to Plato Plzeň, věď? na ten náklad. To bylo. Ulice Březinova, nedoporučuju. Ne, zatím mě neokradli ani na benzínové pumpě, ale právě jsem mi zaplatil 60 € a tady reálně 50, tak doufám, že mi zase se stěžuje. Zase se stěžuje. Ty máš pravdu. Je to tak, tam je ten. Cítíš se jako, že máš zlatý prstíky? Je to nějaká reklamní propaganda, tohle to nějaká akce, nebo politická propaganda, nebo něco takového? Jo, tričko. Já si nemůžu dovolit být tak dlouho bez práce, tak já jsem se dohodl, že budu jako takový chodící billboard. Ještě mám Plzeň tričko. Dál naše cesta vedla k vodní přehradě Pantà de Sau, ukrývající v sobě vesnici Sant Romà de Sau. Toto vodní dílo je hlavním zdrojem pitné vody pro celý jih Katalánska, především pro Barcelonu. Ještě před 4 roky šplhala hladina vody až ke zvonici kostela. Jenže vlivem několika let totálního sucha se voda snížila o téměř 20 apel na diváky. Vody je takový nedostatek, že se musí do katalánské metropole a to je hezký, takové místa mám rád. A každý obyvatel má stanoven jako trochu smutný, ale nádherný. Asi před rokem, půl rokem, tak ta voda byla někde, stojíme tady. Kde stojíme my? Já mám takovýhle místa, které nejsou takový ten jako turistický jako highlight, kde stojíš frontu na cokoliv. Ale no já si spíš myslím, že tomu se říká karma, víš? Totiž tady ta přehrada zásobuje vodou Barcelonu a najednou nemají vodu. Se nás okradli.
Patřím. Takže až vám bude nějaký chytrák tvrdit, že klimatická změna je nesmysl, vzpomeňte si na tuto scénu. Jo, ale víš, že jste jenom tímhle vejletem propálili tak 500 litrů benzínu? Prosím tě, hele, zase si sedni a hlídej psa. Myšlej trošku, víš. Tohle jsem si užil. Jo? Tohle jsem si užil, že jsem to tomu čtvrtňajzovi vrátil, to se mi líbilo. Je skvělej. Je skvělej, miluji. Protože chci poslat pohled míně. Že to je důležitý psát domů korespondenci. Takže já jsem napsal pohled mojí slečně do mince. Teď se nestěžuje. Co si upsal? Ne. Trošku naštvané, že to musí jako poslat. Dej mi něco jiného než rotundy, ty vole. Nemám nic jiného než rotundy. A je píšu pohled, tady, ze Španělska, od moře. Rotundy, můžu říct historku? No, povídej. Když jsem si ty rotundy, my jsme byli v Thajsku. Aha. Já, 2 kámoši a kámoška. A autem jsme objeli, ne celý Thajsko, já jsem řekl Thajsko, ale myslel jsem Tajvan. Objeli jsme celý Tajvan. Bylo to skvělý, ale nejeli jsme Felicí, takže nemáme tolik zážitků, jako jste měli vy. To dává smysl. Ale tak jsme si cestou se tak různě zastavovali na různých jako místech, památkách a teďka jsme jeli a to bude vtipná historka. Nebo takhle, pro mě, nevím, jestli se budou smát i ostatní, nebo hlavně ty. A chtěli jsme vidět pagody. Mm-hmm. A teďka ta kámoška říká, kam jedeme tečka? A kámoška říká, jedeme se podívat na pagody. A ona říká, co to jsou pagody? A kámoš říká, pagody? To jsou takový kurvičky s kopytama. A jede dál. A ona se to má chytla. A takhle ticho, že jo, 15 minut, 30 minut a po 40 minutách říká, ale já asi nechci vidět žádný kurvičky s kopytama. A až na místě zjistila, co to je pagoda. A byla ráda, že to nemá kopyta. Pro diváky, kdo neví pagoda, je to vlastně taková věž z takových střížek, že jo? Ano, a dá se tam vylízt a dá se z toho koukat do krajiny. Je to taková náboženská věc buddhistů. Doporučuji. Nemusíte se toho bát. Nejsou to kurvičky s kopytama. Ne, jsou. Ty jsou jinde. Ty jsou právě v tom Thajsku. No. Ale o tom až příště. O tom až po 10. večer. Ano. Respondence. Jsou čuňárny. Ty tady není Jsou čuňárny. protože jsme u Mekáče. Babičce a přítelkyni. Můžete to pauznout? No. Teďka jenom malý takový drumroll. Přichází nejlepší vtip celého filmu. Co jim píšeš? Jednomu z nich píšu o tom, že se strašně těším na sex a druhýmu z nich píšu, že se strašně těším na večeři. Vaří dobře, přítelkyně vaří dobře. To je skvělý. Tohle to je jako opravdu jako vyleštěnej, vycizelovaný vtip, který dokážu ocenit. Je to tvůj šálek čaje, no? Ano. Po 3000 kilometrech a 10 dnech cesty se před námi 10 dní konečně cesty. vynořil náš To je vytoužený tady si to tak zazní, jen tak Kastel jako, že 10 dní cesty, ani to tam nebylo řečeno pořádně jako Svaz vidět, že to Grad bylo 10 nocí, Gotický. ale že představím, že 10 dní sedím v té zavšivený Felicii a stavím si každý den stan a každý ráno ho bourám. A v noci mrzne, protože my jsme jeli přelom duben květen, což jsme si jako naivně mysleli, že už bude teplo. A oni padaly teploty třeba jakoby jako ke 2 stupním. Takže Adamovi Jonášovi jsem propůjčil letní spacák a on v noci ve Švýcarsku skoro umrznul. Já si myslím, že je chyba trošičku tohohle díla, na které se koukáme, že tam tohle to není přiblížený. Jaký to vlastně bylo utrpení. A že mně to teďka přišlo jak 4denní výlet. A najednou bav 10, cože? Jakože já vlastně, že mi tam chybí trošičku ty vaše rána a to, jak vás to už asi muselo vlastně srát. Protože já už bych byl třeba úplně nasranej. Teď, když mi to došlo, tak můj limit je tak 5 dní, si myslím. A pak chci nějaký sociální jako jistoty. Jako třeba toaletu a sprchu? No, cokoliv, vlastní pouštář. Ne, ale jakože 10 dní jako sedět ve Felicii, no to bych se zabil vlastně. A ještě 10 dní, vlastně vy jste neletěli, že jo? Ne. Vy jste jeli zpátky taky 10 dní. No jasně. Takže 20 dní. No v podstatě. Jak jsi mě ptal, jestli mám rád cestování, tak mám rád civilizované cestování a tohle bych v životě nepostupil. Jako... Aspoň už víš, proč ten Peťa furt si stěžuje. No, jako vlastně, ano. Konečně vlastně, jako máš odpověď na svou otázku. On ten Peťa vlastně vystihl duch toho filmu, nebo té cesty, vlastně neustále si stěžovat, protože vlastně teď, když to vidím, tak bych nejel. Já bych jel tak 5, to je kam, to je do Brna. Okay. Já bych jel do Brna zpátky.
Takže tu pozvánku si škrtám. Na tu ne, příští jakože expedici. 20 dní vůbec teda, to si nedovedu. To je tak na měsíc ta další expedice. Jo, tak to good luck všem, kdo pojede a všem jejich životním partnerům. Jako ideálně měl být někdo, kdo bude mít třeba malý dítě. Třeba to asi budu já. Třeba taky půlroční nebo měsíční, tak to je ideální doba. To by asi byl rozvoz, to zase ne, to takový střelec nejsem. Takže vlastně o klobouk dolů. Teď, když tady vidím, že 10 dní tam, 10 dní zpátky, wow, tak já bych to nedal. Nebo možná dal, ale nechtěl bych to dát. Je gotický hrad z 12. století, později přestavěný na zemědělskou usedlost. Hrad se tyčí na kopci, obklopen olivovníky a při pohledu z hradeb se naskytne dechberoucí pohled na nekonečné A zase pláně moc hezký Katalánska. místo, zase takový místa, který mám rád. Podle legendy prý místní krajina uhrane každého, kdo se do ní zahledí, když slunce mizí z jara za obzorem. Proti tomuto tvrzení nelze protestovat. Bylo to právě zde, kde svazáci potkali při turné Bulec tajemného tuláka, který je před cestou do Barcelony varoval. Pokud existuje místo, které dokáže naše srdce spolehlivě zahřát, tak je to právě zde. Kámo, to je paráda. To tady poprvé, no. Nevím, jestli ještě někdo přijde, nebo... Doufejme, že nikdo nepřijde. Ne, myslel jsem nějaký služebnictvo. Kolokajové, stripterky. Stripterky z Goldfingers třeba? Jo. Třeba nakrmíme i ty cikány, co přijdou. Tohle je hrozně. To je dost. Já nevím, co je tohle. Co? Vidím, ty špízy, ale jako co to je za část zvířete. Kuře. To máte hodně starý Nintendo teda. No, to je taková konzola. Já jsem čekal Nintendo Switch. My jsme vlastně jeli 10 dní jakoby ve Felicích, aby jsme si pustili na zeď hradu Mária a Borata z projektoru. Jako... Terapie je taky řešení. že vlastně, že, jako mohli jste si zajít každý na pár seancí k terapeutovi a možná by vám to pomohlo stejně tak. Tak my to zvážíme do příště. Takhle to vypadá hezky, kdyby se tam jelo třeba hodinu. A ne 240 hodin. Otázka. Jak velcí jsou na Svazigradu hadi? Odpověď. Máš rád hady? Ano. Tohle mi nevadí, ale... No to je jenom kůže z něho, ale když tam bude celý. Hele, ale víš, že v tom generátoru není benzín, takže aby si to umlel, tak si budeš muset vysát benzín. Cože? No ne, cože? V generátoru není benzín. Takže aby si to umlel, tak si budeš muset vysát benzín do generátora. Ani noci bedál, můžu stát to hadičkou. Já jsou klíče. No, teba, přidej trošku plynové. A jeden. Tohle je dobrý. To souvisí s tím alternátorem, no, a ty jsi to nechal vysvětlit. Ne, já jsem pochopil, že přidává plyn a tomu zrychluje 2200 otáček je nám nekoplej. Já jsem to pochopil. V podstatě ano, no. Je to složitější, ale ano. Ale cením tu závislost na kafe, to mám podobnou. My máme totální závislost na kafe, všichni. Ne, co se děje? Tam úplně nějaký mega výpadek tyrkysových terejí. Co to je? No to jsou ty hýty, který já kouřím. To jenom musíme zůstat někde v zahraničí, kde se dají koupit ještě. A nebo si musíme naplnit jedno celý auto těma cigárama, až se budeme vracet do Čech. Aby byl v klidu. Tak vypijem Plzně a Targuji a pak to zaplníme to místo kartonama s mýma cigárama. OK. Jo. Dík. Nebouknem to na ty dveře? Mě to mohlo držet. To jo, ale zase nevydrží ty dveře. A takhle tam visí dodnes. 100%. On už tam nevyseli, jsme odcházeli. To je melodie z
To se vůbec nechce. Než je o té melodie. No. A z čeho? Z Pána prstenů, ne? Já jsem to věděl, ale já jsem to neslyšel tak dlouho instrumentálně. Jsem myslel, že máš jako větší přehled o filmech teda. Tak no. To máte všichni věřit tam. To je přivřená větvička olivovníku. Abyste má ty stopy za sebou. No. To chodili indiáni. Je to tak? Aby nikdo nestopoval. A tam jsme se vyspali jednu noc a jeli Máte zpátky. pocit, že tentokrát proběhlo vše hladce? Ale no tak, co pak na nás koukáte poprvé? Česko se chystá na rozsáhlé povodně. Pršet už začalo na většině No a to byly ty území poslední a déšť povodně, má no. extrémně Ty byly loni. Úřady doporučují sledovat stav rybníků a zvážit zrušení víkendových akcí. On trefil nejdeštivější den snad v historii naší země. Ale jak se můžete podívat Na svatbu. Na svatbu. Protože Adámek myslel, jak bude krásný počasí, tak... Ne, samozřejmě. Ale déšť je štěstí, ne? Jsem chtěl říct, samozřejmě jim pršelo se štěstí. bojíme, že celá A tady, ta svatba, pardon, jestli tady máte si myslím, to mi chybělo, když jsem na to koukal, že kdybyste to jako pojeli víc příběhově, že tam spěcháte na tu svatbu a vlastně tam z té zpáteční cesty nic nemáte, ale kdybyste to měli pojetý, že spěcháte na tu svatbu, že to jsou ty povodně. A třeba byste na ten obřad dojeli s těma automa, jakože teď jsme tady a on by se tam strojil do toho saka v té svatbě. To by bylo fenomenální. Tady vidím trošičku promarněný potenciál. Tam je promarněný potenciál, no. No tak příště si musíme najmout opravdového režiséra. Ano, tady já myslel, že to tam bude, že když jsem viděl, že pospíchá na svatbu, ale on vlastně už tam najednou tam byl. Jenže já si ti přiznám, že mě to napadlo, ale kluci mi řekli, že nebudeme ve filmu lhát a že budeme říkat jenom pravdu. Tak přece si nebudete kazit příběh pravdu. No. Adámka oženíme. Andrejo, podlo. Ano. Přečke. Ano, děkuji vám. Na světě je jen málo žen, které jsou ve svůj svatební den ochotny sednout do prorezlé Felicie a jet dotáčet záběry do našeho filmu. Jsme nesmírně rádi, že si Adámek jednu takovou vzal. Přijde vám kupovat si starý auta, naložit je pivem a jet na výlet trochu infantilní? Tak to máte správný pocit. Ale tyhle kraviny je potřeba stihnout, než budeme přebalovat. No krása tady, tleskám. Tady musím ještě teda jako vyzdvihnout Adamovu ženu, která jako ve svůj svatební den prostě nechala svatby a šla na půl hodiny s náma natáčet záběry do této blbosti. Ale já jsem něco neviděl, ale. Co jsi neviděl? No jednou z taky z nejlepších věcí, co tam byla v tom filmu, ty jsem neviděl ty sponzory. Sponzory? No, jak má... Jo, už rozumím, to bylo v té úvodní přednášce. To není součást filmu. Aha, no a to bylo taky dobrý. To přišlo super. To jsme se bavili, to byla vlastně jakoby součást té premiéry, že my jsme tam jako měli takový proslov a nějakou takovou prezentaci, tak to tam bylo, jo, už tě rozumím. A to jsem právě taky čuměl, že tam fakt jako bylo vidět, že si s tím někdo dal tu práci. Tak to jsem rád. Takže ty byly dobrý. No nicméně, co by si řekl závěrem, Martine? Co by si řekl závěrem, že to bylo určitě dobrodružství, které si budete pamatovat do konce svých jistě skvělých životů a budete o tom vyprávět svým dětem. Takže to za to stálo. Já už bych ho asi jsem povinně měl nějaký vajíčkový sandwich. Ale takže to dobrodružství je super a ten film je moc hezký. A myslím si, že se mi líbí ty produkční hodnoty a že fakt byl kousek z toho, aby z toho mohl být jako plnohodnotný zážitek i pro diváka, který vás osobně nezná. Já jsem neušetřil, jsem si doma je pravda, že hodně je tam míst, který jsou potřeba kde potřeba člověk, aby znal nějak nás trošku pro pochopení. No jasně no. A že jako chybělo málo těch ambicí. Tam vždycky byly to super, spoustu že jsem se nemohl zúčastnit natáčení tohoto velkolepého a kdybyste tomu dali ještě trošičku víc, což chápu, že když to děláte jako ve svém tak alespoň touto cestou mohlo to být jako ještě mnohem chci pogratulovat všem členům Svazu naivního trampingu k úspěšné premiéře.
vlastně Pevně vypísnutí věřím, toho, jak že to pokud bylo vlastně budou náročné. pokračovat na Říkám vlně toho jednoho tohoto stěžovatele, úspěchu to vypadalo a jako třeba takový si jako příště trošku nezapomenou ten alternátor, tak o nich jsme to avizovali jako jistě film, který má uslyšíme zápletku, takže nejen myslím v si, že svoje Evropě, ambice to ale splnilo. dozajisté. Každopádně, Martine, moc ti děkujem. Já Že jsi si děkuju. na nás udělal čas, Ano. že jsi tady s náma opět seděl dalších Bylo mi potěšením. 55 minut. A stál, jako opět zase Jonášův vtip, tam stál to za to. A doufám, že až se rozhoupeme k natáčení 5. filmu, my jich totiž máme, už máme 4, Ano. teďka bude 5. To je opravdu, Tak, to je jak z Železné války. To jsou, no to je Star Wars, no. Akorát vydete jinak. Vydete jakože konzistentně nahoru. Jo, my jste jedeme kvalitnější a kvalitnější. My jedeme chronologicky, no. A Vzestupnou- ano, rozumím, jo, takhle. ano, tomu vzestupná rozumím. kvalita. A doufám, že až ti přijde nabídka k účinkování v dalším filmu, že ji přijmeš. Ano, jsem ochoten tomu obětovat 4 dny. Takže 2 dny tam, 2 dny zpátky. Protože díky tomu můžeš stanout vedle takových jmen, jako je Petr Štrtníček, Jirka Babica nebo já. Což je teda něco, po čem jsem vždycky toužil. Super. Takže ještě to zvážím. Martin, díky moc. Já děkuju. Díky všem, kdo jste dokoukali až sem. A vám všem taky děkujeme, že jste dokoukali až sem a těšíme se na vás u dalšího Svazcastu. Jehož host je opět Timestream. Díky moc. Ahoj. Ahoj. Tak zas příště, kuřátka.